Nazdárek, zdárek, já jsem Orlox a je tu další týden a tentokrát v neděli, jelikož jsem byl na dovolený, proto nevyšlo žádný video, takže se vám omlouvám, že tenhle týden nějak vyjde až v neděli, nebo vlastně vyjde dneska v neděli nebo v pondělí, ale natáčím ho ne v neděli, 6.7. byl jsem od pondělí, tudíž to bylo kolikátého, od 30.6. do právě do dneška, teď jsem přijel asi před pár hodinama jsem přijel a rozhodl jsem se natočit teda týdeňák. Teď je 17.00, přijel jsem asi kolem 10. a takhle jsem si dovolil tady dát takový ten obrázek typický pro prázdniny, sluníčko, pláž, moře, prostě idylka. A co v dnešním týden nějakou tady? První věc je, že jsem obnovil třetí sérii z Minecraftu ze serveru, což vám hned ukážu, ze serveru českejpařan.cz, tady z toho public serveru. Rozhodl jsem se to udělat, protože mě Minecraft zase trošku jakože chytnul a ta třetí série, když už ji tady prostě mám na té ploše jako tu miniaturu, tak jsem se rozhodl, že začnu natáčet. Tady už je právě vyrenderovaný Minecraft, který si myslím, že jsme začali docela dobře, jo, má to asi 20 minut, takže to nejspíš upnu ještě dneska společně s tím týdeňákem. Takže to je první věc. Teď to si tam tady nerušit hlavně. A takže čekejte dneska týdeňák a Minecraft. Doufám, že se vám to teda bude líbit. A dále, co bych chtěl zase zmínit, tak je to určitě YouTube Analytics. Tady se naklikáme, jinak 296 odběratelů. Neskutečně vám moc za to děkuju, za to číslo. A skoro 90 000 zhlédnutí. Ale ještě bych chtěl poděkovat jednomu hráči na s17.sfgame.cz, mám ten fanouškovský cech druhej. Tady New Generations. Tady má postavu level 37 bez podzemek. Level 37 není úplně nějak ohromující, ale rozhodl jsem se, že jestli mi ji teda půjčí, tak bych ji třeba trošku vyexpil, protože příští týden má být zkušenostní ten. A tady teda bych udělal speciál, který by byl takovej, že bych, pokud by to teda klaplo tady s tím klukem nebo chlapem nebo prostě tak, že by to klaplo, tak bych to poslal teda trošku vyexpil, našetřil bych tam houby každý den a potom bychom jako první část speciálu sundávali podzemka ze šejka, potom zase třeba z jiný hry a potom nějaký potom jako další část toho speciálu by byla zase něco jiného. To ještě nevím, jak to teda budu být rozdělaný. Tady už si rovnou takhle odkliknu to, že jo, tady jsem, samozřejmě do cechu bereme, máme tady strašně místo, protože prostě jednoduše máme tady jenom pár nejvěrnějších fanoušků, takže doma na S17 zájem do fanouškovského cechu bereme každýho, tak mi napište. Dále se nakoukneme jako poslední věc na čísílka, opět YouTube Analytics, 38 nových odběratelů, ty brďo, neskutečně číslo, zase trošku zrostlo. A rozhodl jsem se dneska udělat takovou výjimku, že se koukneme na minulý týdeňák. Minulý týdeňák, kde se koukneme na ty čísílka a vlastně jaký ten rozdíl vlastně, jaký teda od toho je. Já to tady musím najít, kde to vůbec tady bylo. Tady. Takže, zhlédnutí 4585, asi o 400 zhlédnutí víc, super. A odhad doby sledování se nezměnil úplně, opět kolem 300 víc. A odběratele, tři nový odběratele vlastně. Líbí se 122, tady opět jenom o 2 lajky. 14 nelíbí se, tady trošku, tady to je opět o 2 větší, nelíbí se. 146 komentářů, tady bylo 183 komentářů. Takže to opět se trošku snížilo. 7 sdílení, tady mám 6 sdílení, 5 přidaných videí.
a tady nic. To si myslím, že je docela super a tady by to teda mělo být úplně krásný čísítka, prostě jsem za to strašně moc rád. Dále bych samozřejmě chtěl zmínit ještě moji facebookovou stránku opět, Modulox 330 oficiál, už nás je tady 16, děkuju vám strašně za podporu a už jsem tady před 10 hodinama právě, když jsem byl ještě tam na dovolený, jsem napsal ještě ten status, že už prostě dneska vyjde nový video a taky čekejte zase sérii splachování, protože už zase bude sérii splachování, myslím, že Aura 19, Aura 11, Aura 10, určitě takovýhle ze všech účtů, určitě bez splachování. Já vám teda děkuju za zhlédnutí tohoto týdeňáku, který vyšel bohužel až v neděli, neměl jsem prostě čas ten týden a navíc jsem tam neměl mikrofon, takže jsem nemohl natáčet tou kvalitou vlastně, jako to je teď. Takže vám teda děkuju za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud tady dislike, napište to, bych měl zlepšit. A pokud nemáte odběr, klidně na začátku subscribe a u dalšího týdeňáku neboli u nějakého jiného videa se uvidíme, mějte se hezky a čau.